král vín. Posedlost zlatým snem, posedlost vášní. Dobývat mladí žen ukryté ve skle. Líbaní představ je zdá se mi zvláštní. Vnímání slávy tak opojně lesklé. Na nahé od slunce zbarvené paže malují obrazy révových světů. Z polipů královských kytici váže divenka zajetí poketu z květu. Ovocem z bobulí plním si ústa svá. Osviny ze sudů šeptají slova. S bakantkou do nebes odlétám, jak se zdá, s vínem tím nyní a za chvíli znova. Touha být nejlepší, ovládnout zemi, nasadit korunu, to bych si přál. Hýčkat se vínem tím velkým chce se mi, touha být největší vinařský král.